Dámy a pánové, mé jméno je Aldon a vítám vás u další epizody ke hře Star Wars Jedi Fallen Order. Nacházíme se na planetě Kashyyyk, přidali jsme se k odboji a budeme pokračovat dál v příběhu. Takže co nás teď čeká? Pokecáme a uvidíme, co nám naši parťáci řeknou. Your plan worked. And now you want to follow Saw? Co říkáš na jejich plán? What do you think of Saw's plan? He's fighting a losing battle. I doubt freedom for the Wookiees is his only goal. He seems trustworthy. He might prove to be. But there's more going on here than we know. And don't forget the Empire fights dirty. Watch your tail in that refinery, kid. Thanks. I'll keep that in mind. Záda nám hlídá náš lidí. Tak se musí ještě dát taky pokecat. Rumors and cantinas, but not much to go on. They call them radicals. I heard the Empire's got bounties on their heads. Odměna za rebely? Should I be worried about the bounties? Huh. I doubt it. War zones are bad for business. If the rumors are even true. OK, tak nám řekli jenom nějaký informace o našich nových spojencích, ale nic podstatného. Tak mrkneme na mapku. A jasný, tady jiná cesta není, takže musíme jít dovnitř. A co pak to máš? Gong droid. Že zase si ji přečtěte, už tak si to video stopněte. A ty, tady to máme hodně na skenování. Skrý se zbraněmi. Počkej, takže tudy ne, tady to bude nějaká vedlejší. Jo, oni se takhle jakoby běžně dostávají do svých základen, jo. Doslova bezbariérový přístup. Tamhle to je uzavřený, takže tam já ani nevím, jestli budu... No, tak co, koukneme tam a pak půjdeme po té hlavní cestě. No, ale tady to neskočíme. No way across. Jasně. Maybe something around here can help. Lokace označena. Nevidím. No nicméně, půjdeme tou cestou, jak máme jít. Já vždycky radši odbočím, kdyby tam něco bylo, co by nás mohlo zajímat. Let's check out the bench over there. Could be something useful. Tam máme lanovku, ale ta vypadá spíš z druhé strany, ale rád bych tam mrknul. Jo, a tamhle vede i cesta dál. Ne. Do prdele. Takže to na něj taky nefunguje. Říkal jsem vám, že nemám rád pavouky. No to je hnus. Vyschok něco. Útoč ze zádu. Dobrá. Fuj ty vole, no. Nemám rád pavouky. Vůbec ty vole. Tak máme tady vylepšení. How much current can you conduct? Well, with this transformer, I bet you can short circuit Imperial tech. A hele. Takže to konečně bude ta schopnost, kterou budeme moct otevřít. Zapínat stroje dokáže. Super.
Tak, co tady máme? Cesta nahoru a tamhle tím směrem bude zpět. Já nejprve mrknu tady. Let's try it. Přetížil. Super, hezky pěkně. Jo takhle. To máme jenom cestu zpět a tamhle se dostanu jako jak. Ale já tam chci. Takže jo, ještě jednou něco přední. On tam zůstal, jo? Ne, už ho máme na zádech, okej. Okay. On se tam nechytne, nevím. Tak máme něco novýho na ten meč. Barva zůstává. Necháme modrou, OK. Jo, a věci máme, dá se říct, stejný, jako jsme měli. No, tam se mi líbí. Nic, budeme pokračovat. Kdyby někdo věděl, jak se sem dostat, tak určitě mi dejte vědět. Tamhle bude zkratka kora, OK. Hele, takže my i tak to musíme přetížit, aby jsme se dostali na druhou stranu. OK, chápu, trošku zásek tady, ale... Musím to očíhnout pořádně. No nicméně, tím se nám tady otevře další cesta. What can you do, BD? Wow, dobře, tak ještě jednou, ono to trošku trvá, než se to zastaví. No. A ty, tady budeme bojovat proti takový havěti, jo. Aha, fajn. O, nevím, že mu vadilo spadnout, ale nevadí mi to. Tak, co to máme? Ohnivý brouk. Jasně, se vznítí při blízké smrti. Opravdu bezbariérový přístup. Imperial sap refinery lies dead ahead. What does the Empire want with tree sap? Nothing good. They refine the sap into a powerful compound, and they're rushing to expand production. We have to stop them. That's the plan. We don't know their end game, but they spread themselves too thin. This map we've recovered proves it. Here you go, bud. These refineries double as brutal prison camps. We use those cutters to create a distraction while you take your lightsaber and free the Wookiees inside. We need their help to stop the Empire. Understood. Watch yourself in there. You hear that?
Said he needs my help. Come on, buddy. Takový batmanský hůky, jaký mají. Pěkný. Dobrá, takže my si to tady rozbijeme a půjdeme dál. Jo, tady pod náma jsou taky ty výbušní sajrajti. Tak, konečně meditačka. Máme jeden dovednostní bod, ale jak jsem říkal, já si to chci pošetřit, až budeme mít dva, protože tam už začínají být ty schopnosti fakt zajímavý. A kudy vede cesta? O, počkej, tady jsem něco zahlíd. Skrývající se vuky. Dobrý. Sice ranku jsme dostali, proto jsem trošku nečekal, že mu vyběhneme dozad, ale OK. Otvírej. Nazdar, Kemo. Tak pojďte, kluci. Hned trošku fajtíku. No, docela dobrý. Co ty tam tak poskakuješ? Ale jdi ty. Dobré. Tak, kudy vede cesta dál? Tady to vypadá, že cesta někam do... něčeho, co bychom mohli najít a co bychom chtěli. Vydrž ještě, vydrž. Dobré. Další meditačka. A fajn, máme aspoň dovednostní body. Tak, co my jsme tady měli? Všechny cíle kolem něj, to je to, co jsem chtěl. Protože oni docela útočejí ve skupinkách, takže si myslím, že se nám to opravdu hodí. No, akorát teď se musíme dostat zpátky. Já jsem schválně nedával Erko ten odpočinek, aby se nám tady neresnuli. Jako útočí pěkně. Tak ten zatím byl nejvíc easy z těch vojáků, co jsme potkali. S elektroholí. Ty, ale ono těch typů tady bude docela dost. Jo, aha, dobrá. Fakt zatím nejvíc easy. Největší problém jsem měl s tím, jak měl ty dvě jednoruční zbraně, protože ten byl brutálně rychlej. A oh, tak to bylo pěkný. Tight fit, huh, beauty? Jo, dobrý, oni jdou po nich. Fajn.
Jasně, hackni to. Pak se podíváme, co se děje tady dole, ale nejprve trochu lootingu. Matný povrch, ok. Aha, to je frajer s plamenometem, ok. Tak plamenometčík, zase si můžete přečíst. Tak, a nás cesta bude čekat tady tudy. To pokládám. Nebo ne? O, jo, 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 tady tudy. Počkej, počkej, počkej. You sure you want to plug into this thing? Okay. Okay. Dobrý, já jsem myslel, že to tam budu muset zastavit, ale fajn. You had no idea that was there, did you? You just wanted to turn that cutter on. Paku, pěkně se to prořezalo, ne, že ne? Tak, mrknem tady, tady nic, ale máme tady meditačku. Jako zdá se mi to, nebo tady ty meditačky jsou každou chviličku? Což jako na jednu stranu je super. Tak, tamhle vede cesta a dvě dolů. Dvě dole, tak. Nahoj, žer. Mezi stromy s pavučinama, no nevím. Vypadá to, že tohle je nějaká vedlejší cesta. A jo, tohle to vypadá jak nějaký hnízdo, což nevím úplně, jestli jsem sem chtěl. Yes, síla se nám zvýšila. OK. No. Asi vím, co nás tady bude čekat. Komando Poncho. Krásný. Takže jo, asi fajtí. Jo. No tohle to jsem zase nevychytal, to zpomalení úplně dobře. A ty vole, tak ten bolí. On to dává trošku s opozděním. Dobrá. Tak na to si trošku musím zvyknout, na ty útoky, protože ono to vypadá, že hned útočí a ona tam je malá prodleva. Tak jo. Kudy to bylo? Tady nahoru, jasně. Tady to jsem si nemohl nechat odpustit. Co jsem to řekl za větu? Takže jo, pokus číslo 2. Odkud, ale ty jsi hned tady, jo? Jo, vidíš, on jako chvilku čeká. A dobře, takže to na něj nefunguje. Jo, tak takhle jsem to přesně nechtěl. Další blbej útok, úskok. Jíli? Já mu do toho přímo naběr. Mhm.
Ty vole, škoda. To dáme ale. No, Jedi obtížnost. Tak Jedi Master. Tak, on tady není, odkud na nás vyběhne? Tady s tím mám fakt problém. BD1, tak to jsem nechtěl úplně. Zrybnul, ty vole. On má hodně útoků a já jen nějak nedokážu zatím úplně odhadnout. Albínský. Jsou zranitelní ze zádu, no. Útoky lze odrazit. To jsem měl vědět trošku dřív, protože se mi to povedlo asi jenom jednou. Tak, tady můžeme jít teda doprava. Jo, takže my kdybychom šli klasicky tady spodem, tak my bychom tam mohli normálně zaběhnout, ale... Proskenuj to. I wonder if Grease can cook with these. Hey now. Hele, já si skočím tady sednout k té meditačce. Dáme odpočinek, protože ty vole. OK, takže ono. Tak tohle to byl blbej nápad. Je zranitelný, no tak co jsi čekal, ty vole. No ale. Dobrá. Tak to jsem trošku podělal. To jsem trošku pokazil. Děkuji. On už o mě věděl. Tak to vyřečíte se sami, nebo tam budete potřebovat profesionální pomoc? Na portu. Škoda, že ho nemůžu
jako odstrčit do té vody, no. Nebo co to je? No, to jsem čekal, že vykryjí. Ne, ty vole, hej. Bože, proti tady těm potvorám to bude docela hard pro mě. Počkej, kudy my jsme přišli. Tady tou jeskyní, ono se dá jít ještě i doleva, co jsem koukal. Tady byl ten fight, jasně. Hey, BD1. Radši healing. Way too close. Jo, tady bychom přeběhli a... OK. Takže jenom jiná cesta k cíli. Ale dneska jsem dostával pěkně na držku. Tak jeden dead. Tak takhle by to mělo vypadat, blbý je, že mě to moc nejde. Docela dobrý. Tak a my musíme jasně proskočit. Still alive in there? So far. Almost to the prison. Good. Imperial distress calls are going out across the planet. If you don't get the prisoner, no, co to vidí oko mé? We can do this. I promise. Docela příhodně postavený. Jeden dovednostní bod, dám odpočinek a ještě koukneme i na ty dovednostní, jestli tady nemáme něco pěkného. Tohle to, že dokáže doskočit dál, si možná vemu, protože párkrát jsem na to doplatil už. Že ten doskok nebyl takovej. Takže určitě prodloužíme. A tady to pro dnešek zapíchneme. Máme za sebou, dá se říct, půl hodinku. A příhodně je tady meditačka a dál se pustíme v další epizodě. Dneska bylo trošku víc chcípání, ale bohužel to k té hře patří na tady tu obtížnost, takže tak. Takže jo, díky moc za shlédnutí a uvidíme se příště. Tak dík a čus.